Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Baladu o lásce a žárlivosti, která se zvrhne v tragédii. Rozmarnou veselohru s Oldřichem Novým a Lídou Bárovou. Nebo drama člověka nařčeného z kolaborace. Kto si bez viny, život je krásný, nebo ta chvíle, ten okamžik. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.